Co to tady máme? Tak vás tady vítám na pitevničce, u další pitvy. A my si tady rozpitváme pár těch startérů zase, jo? Mám tady pár startérů, buď na vyhození nebo na opravu. Tak uvidíme, co je ve věci a pokusíme se z toho něco opravit, tak aby to bylo ještě recyklovatelné. Možná některé fungují, možná některé nefungují, to musíme zjistit a zkusit odstranit závadu. Takže já to jdu rozpitvat. No a pak se přihlásím, ať to zbytečně nenatahujem. Tak, takže čím začneme? Začneme tady tím, jo, to je první, na kterém už vidím, že něco není v pořádku, jo. Takže a tady vidíme, že co? Že tady ten kondík už je napučený, jo, to už je pukavec. Takže než nám švácne, tak my si ho vyndáme. Můžeme si ho samozřejmě změřit, že v perdeli pane hrábě, a můžeme si ho samozřejmě vyměnit, jo. Takže se pohodlně usaďte, kávička, vínečko, pivečko, slivovička, co je libo, už to znáte a už to doufám děláte, jo. A můžete v klidu a pohodě doma z gauča sledovat, jak já to tady pitvám, jo. Takže to tady budu... Tady ty švábeníky pitvat za vás. Není tam napětí? Není, to by mě asi dřístlo teďka, no, pěkně. 450 V koďůr. Zkusíme se na to podívat jenom letecky, tady přes tento měřák, co nám to poví. Já si myslím, že už aj tento nám napoví, že to je v perdeli, pane hrábě. Takže co nám ukáže? Ukáže nám nulu? Ukáže nám nulu. Jo, ten nám nic neukáže, ogara. No nic, tak přistoupíme na staříka. Metoda na staříka je zde, takže si ho tam flákneme. Flákota. Má mít 22 mikrofaradů a co myslíte? Já myslím, že nějaký pikofarad bude. No uvidíme, jestli vůbec. Nic, ništo. Ništo, pišto, takže... Vidíte to sami, jo? Že tady ten je v pytli, absolutně, jo? Takže ten my vyměníme. To proto můžeme udělat. My můžeme vyměnit ten koďůr. A jinak, jestli slyšíte nějaké hučení, tak to není topení. To už jsem si pořídil takové, které nehučí. Ale hučí mě tady vlastně elektronická zátěž, která momentálně, jo, testuje Lion baterii. 14 Ah, respektive měří její kapacitu, takže jsem to zatížil 120 W a měřím při 120 W, jakou bude mít baterie kapacitu, jo, takže to je jenom k tomu hučení na pozadí. No, my si tady uděláme dírečky, takže odsáváme sestři, tak, odsajem to. Máme to odsáto a my si tam flákneme koďůr. 22 mikrofaradoj na 400 W. Takže kde my ho máme? My ho tady máme, dáme si ho tam. 22 mikrofaradů na 400 V. My se můžeme podívat, jestli zdali pak je Číňan v pořádku. Ten by nám měl něco ukázat. Jo. V lepším případě 22 mikrofaradů. Jo. Což je jeho jmenovitá kapacita. Ale my se necháme co? Překvapit. Takže 22,1 mikrofaradů. Jo, 2,3 ohmu, ještě tady máme jiný druh. Zkusíme tenhle ještě, schválně. Pro jistotu. 2,3, pamatujeme si, že? A jdeme znova. Zkusíme tady tuto várku. 1,7, takže tyto jsou kvalitnější. Jo, takže tenhle bych tam mohl dát. Já se podívám, kolik má mět. A má mět při 400 V, má mět 22, 1,5, jo, 1,7, no.
Tak nevím, no. My si to ukazuje dobře dědáčik tady. My si to můžeme ještě změřit panem Zajícem. A ten by měl ukázat, jeden ohm, jestli to bude v pořádku. Jasné, pane Zajíc? Takže jeden ohm by to mělo ukázat teď. A co myslíte? Ukazuje. Takže tohle je úplně dostačující na test kondenzátoru, jo? Tenhle je v pohodě, tenhle bude taky v pohodě. Jo, a tady už je vyšší ten odpor, jo? Tady už je 3, přitom je to nový kondenzátor, takže tohle je hodně nekvalitní kondenzátor, jo? To bude nějaký šmejt, tohle. Jo, protože 22 mikrofaradů má, ale má vnitřní odpor zvýšený, jo? Takže my když si změříme ještě oba ty kondenzátory, oba jsou nepoužité, jo, mimo jiné. My když si je změříme, dejme tomu tenhle, 22,2, i ten druhý, 22,6, jo, ale tenhle, ten má správný vnitřní odpor, tenhle ne, tenhle určitě ne, takže ten tam ani dávat nebudu. Tak, dáme tam tenhle. Jo, takže tady jde vidět, že tady ten kondenzátor, jo, je mnohem větší, no. A navíc je na 450 V, ale tam by mělo být usměrněných 220, což je vlastně 300 něco. Takže si myslím, že by to mělo úplně dostačovat. Jo, tak ho tam dáme a uvidíme. Snad bude stačit a snad bude fungovat. Takže tak to je, no. Prostě kvalitní kondenzátory, aby člověk dneska pohledal, no. Kvalitních kondenzátorů není nikdy dost, takže je to nějaké kvalitní a za dobrou cenu. Poněvadž ty kvalitní jsou většinou docela drahé, když jsou kvalitní. Tak oni jsou kvalitní, protože fungují, že? Levné kondenzátory od Chinese Mana jsou levné, ale potom se člověk může divit, že mu něco nefunguje. Poněvadž ten vnitřní odpor je obří. Takže ideální, říkám, je na to ten Zajíček, jo, pane Zajíc, a tím to vyzkoušíte, zdali pak ten koďůr je dobrý nebo ne. No a my si to budeme moct vyzkoušet, takže tohle dám na bok, jo, a tohle si vyzkoušíme, jo, já to budu pak zkoušet všechno naraz, to nemusím, až tady sundám zářivky, co tady mám na pokusy, na vyzkoušení, tam mám dvě zářivky smotané, tak to budeme zkoušet. Takže vizuálně prohlédneme tohle. Vizuálně jakoby nevidím nic špatně tady na tomhle. Takže si to očuchnem a uvidíme. No. Potom až to vyzkouším, tak budu teprve dělat závěry. Třeba je to dobré, jo? Protože on sám nevěděl, jestli je to dobré, nebo na diodový testy necháme, nebo špatné. Jo? Takže může to být trubicema, může to být startérama, ale já si myslím, že jo, to my zjistíme, jestli... Propípneme si ty diody. Tadle, už jsem se lekl, že nepípá. Pípá. Takže jsme si propípali ty diody. Ty vypadají, že jsou v řádku. Kondenzátor vypadá, že je v pohodě. No a co se týče té druhé strany, na odvrácené straně, tak my si zkusíme, tady vidím, že to je dioda, ta je v pohodě, tady další diodka, v pohodě, zkusíme ty, tady ještě dioda, zkusíme ty MOSFETy, tady ještě dioda, jo, vypadá to, že asi jo, tak nám to pěkně odpípává, a zkusíme si, tady je implantovaná dioda v každém tom MOSFETu, a vypadá to, že zkrat tam není, takže vypadá to dobře, bobře. Nic tady nevypadá na první pohled zpopelněné, jo. Dál to zatím nebudu natahovat. Dám na bok, uvidíme až po testu. Jdeme na dalšího pána. Tady na těchto destičkách, tento druh bych řekl, tento typ, tak tady při tomto typu odchází buď jeden z tranzistorů,
A nebo, já nevím, jestli je tady Tiristor nebo Triak, asi Triak. A tak ten Triak ještě, jo, někdy taky. Tak uvidíme, no. Zkusíme si pojistku. Pojistka pojistkuje. Zkusíme si tady pár těch diod. To vypadá, že nejsme na cestě, že to fakčí. Že to fakčí. Diody ukazují, že to je v řádku. Tady nevím, jestli my se dostaneme na tu diodu, ale dostaneme se na tu diodu. Úplně v pohodě. Takže ty MOSFETy jsou dobrý. Tak uvidíme, no. Tady ještě tuhle diodu. Pípla. Pípajda. Tak nám to pípajda. A vypajdá to dobře. Nikde očuzeného nic není. Diody jsou v pořádku, pojistka je v pořádku. MOSFETy jsou taky v řádku. Všechno vypadá, jak má být. Tak uvidíme, takže vyzkoušíme, uvidíme. Pojďme tady na tyto pány na holení. Tady je nějaká jepice chcíplá, dokonce dvě. Jo. Takže se mi tu hromadí mrtvoly. Propípneme si teda, co se týče diod, tu desku aspoň. Takové zevrubné očuchání, takže diody by byly tady z té strany. Zbytek máme v SMD. MOSFET, druhý, třetí. Všecko v řádku, dioda. V řádku. Tady je diodový mostík. Asi takhle. Ten je all right. Driver vypadá, že není vyžhavený. No. Tady ty malé diodky. Ty jsme propípali. Vypadá, že to je také all right. Na první pohled. Na první pohledničku. No, kondíky vypadají dobře. Nemám zatím nutkání s tím nic dělat. Až po testu, lidé dobří, až po testu. Takže si to propípem. A tady vidím šluz. Takže tady nám něco explodovalo. A jsou tam jenom díry v tišťáku, nebo respektive díra. Vypadá to na ten kondík tady. Na ten kodůr, odsáď, pocáď. Je dioda. Ta se nám ukázala. A tady byl přímý zkrat na tišťáku přímo. A proč? Já se ptám, a proč? A co tam máme? Nic tam nemáme, tam není nic naletovaného. Takže nám to tady jenom probilo. To je nemilé, emilé. Aha, tak možná tady to trefilo jepici, která tam byla zalezená, rozstřelená. Jepice dostala po kulách, no. Uvidíme, no. Tady to možná vidíte. Je tam takový šluz. Naletovaného tam nebylo nic, ale odpálil se cín. No, nevím, jestli by to jepice dokázala. Každopádně tady okolo toho výbuchu se mně zdá být, jo, všechno v pohodě. I ten tranzistor. Takže vypadá to dobře i přes ten výbuch. Jo? Tak uvidíme, no.
Každopádně teď si to otestujeme, všechny ty desky. A budeme chytřejší, ne? Já, Tyrlich. Takže budeme testovat. A budeme testovat na nové zásuvečce ochranné. Přes ochranné trafo, přes variák a přes žárovku. Tak, jak jsem řekl a tak, jak činím. Že asi jdu pro tu zářivku, jo? Takže klídek. No, takže teďka tady mám ten očůzený tišťák, jo? Tady je ten kondík, ten 400 V a je na něm, na tom 400 V kondíku je nula nic. Takže tady máme mínus od těch diod a tady máme plus. A je tam co? Je tam prdlačky. Takže si dáme, já mám střídavý rozsah, dáme si stejnosměrný, abych vás nemystifikoval. Plus, mínus, na diodách nic, na kondíku taktéž nic. Takže dáme si střídavinu, tady za tím transformátorem a nic. Dáme si na vstup a na vstupu 223 V mám nastavených, 224, no. Jo. Takže my budeme potřebovat, vypnu si tu zásuvku ochranu, aby tady bylo napětí a tady se nám napětí nedostává vůbec. Takže to bude šlahnutá pojistka. Jo, a kdybyste nevěděli, tak tady pod tímto je tavná pojistka na tištěném spoji. Ve většině případů, když je to tady nalepené, tady ten sráč. A tam to bude přepáleté určitě, tady pod tím. Jo, zkusíme to odlepit. A uvidíme, že to tam bude přepálené. Jo? A vidíme, co? Že je to tam přepálené. Jo? Takže nevím, jestli to vidíte, ale tady ty cestičky jsou stenčené a jsou přepálené. Jo? Obě dvě, jak jedna, tak druhá. Takže tady do tohoto místa by měla být umístěná pojistka. Oni to vyřešili tím, že tady stenčili ten tišťák. Výborné, že? Takže my si tam musíme pojistku vytvořit. To znamená, že já si to tady musím oškrapkat. Musím si na to vzít nástroj. Dát tam tenňunký dráteček a zase tam dát tu srágoru proti zahoření. Jo? To je proti zahoření taková ta guma. Ona nehoří, tak proto je to přelepené tu gumu, že když to zhoří, tak to nic neudělá. Tak nevyhoříte prostě. Jo? Je to zhášecí materiál, samozhášecí. Takže já to tady odrhnu, mám to odrhlé. Jo. Zalakovávat to nebudu, protože ten lak určitě není samozhášecí. Takže to zase zalepím tu srágoru. Jo, takže tady vlastně si vytvoříme vlastní pojistky znova. No, já to tady trošku oškrabu a trošku jsme to oškrabala teta, ani jste to neměli v záběru. A nemůžete říct, že nic nevidíte? Že bych vám to ukázal. A nejsou lakomí, nejsou. Ukázal bych vám to, kdybyste řekli. Normálně, na prasáčka to tady podsínuju. A krásně mi tam pak dáme malinký durát, který bude sloužit jako pojistka. Tak, máme to chycené? Máme. Bakulecínu dáme pryč, necháme tam jenom podsínované ty cestičky. Tak, pojď, cínu, tak. Terasky, hej, si najdeme durát, ze kterého si vezmeme jenom tenký drátek, nějaký. Ježišmarja, a ten? Ten mi tam naletujeme, naletujte a tím pádem to bude vyřešené zase, jo, tak budem doufat potom, že zbytek funkčnosti celého toho bude nadále funkční, jo. Takže já se dívám, jestli ještě nějaký tenčí drátek najdu, protože čím tenčí, tím vlastně ideálnější v našem případě momentálně. Tak se dívám, co máme k dispozici, protože zase by tam nebyla 20A pojistka, což by nebylo dobré. Takže uděláme to z tohohle. Ten mi připadá takový docela hodně tenký.
Ale jakože hodně tenký. Tak uvidíme, no. Skoro na to ani nevidím. Mohl bych si vzít mikroskop, ale než to tady všecko nachystám, tak už to bude, historie. Už to bude pase. Tak. Je to v pohodě. Jedna pojistka by byla. A terazky, hej, ještě jednu. Ještě říkám jednu. Tak jenom jeden. Nehlaste se všichni. Jeden drátek. Pane drátek, kde máte kabátek? To je co? To jsou neviditelné dráty úplně. Neviditelné dráty. Tak. Tak co teda? Co teda? Jak teda? Trošku cínu. Potřebujeme trošku cínu. Pane cína. No, vidíte to. No, a je to. A je to. Terazky, hej. Samozhášecí materiál. Taká gumička divná, no. Ještě z toho musím, tady je trošku na tom vidět, že tam zůstalo trošku toho původního drátu rozstaveného, tak to z toho musím vyždíbrat. To by nám tam mohlo udělat kalibu, to znamená, že by nám to tam vadilo. Tak já to s tadyma vypreparuju nějak z té gumy. Jo, už je to pryč. Tady ještě nějaké smítko. Už je taky pryč a teď už to vypadá lépe. Takže zalepetíme to zase samozhášecí gumičku. No a jedeme na ostro, takže variáček si dáme dolů, zapneme si to a jdeme přidávat a zářivka už bliká, to vy nevidíte. Dělejte se, co dělá zářivka, ta už jančí, mám tam 70 V, 90, 100, 150, 190, 200 nějakých, 229, ale jedu přes žárovku, tak žárovku vypnem. A co myslíte? Faščíme, takže já to vypnu, jo, a terazky, hej. Budeme zase dělat další tišťák. Tento je v pohodě. Ten nám svítí, ten nám jede, nepíská, nevřízká. Já si tady ještě vybiju kondík, aby mě to nevyliskalo. Výborná věc, jak je tady to low Z, to znamená měření s nějakou zátěží, asi 13 kg odpor tam bývá říkali. Tak já když měřím ten odpor, či ten kondenzátor, tak on se mě tady tím krásně vyblije a je vyblitý. Jo, takže tak to fakčí, tak to Mareka dělá, no. Takže jeden startér už máme odstartovaný. Ten je v pořádku, je v řádku. Takže rychlo na další, ať to neprodlužuju, ať tak to bude dlouhé video, však nemusíte vidět úplně všecky ty startáčky. Takže zkusíme si tento ještě, ten samý, když už ho teda tady mám. A pak třeba ještě jeden a pak se na to už vyprdnu, už vám to asi nebudu ani tady nějak točit, co? Dáme si to tam. Jak se to tam dává? Tady to je nějaké divné, tady ty zastrkávací káblíky. Mně to vůbec nepřipadá jakože ideální způsob. Tady ty svorky takové na zastrčení. To je prostě napitel, pane vykupitel. Takže já doufám, že zapojení bude stejné jak předchozího. Aspoň teda doufám. Tak to zkusím zapojit stejně a mělo by to fungovat stejně naprosto. Tak, tady jsou ty společné. Šup. Dáme tam ochranu žárovku, šup. Jo, dáme tam zase napětí. Tak, nula a jdeme přidávat, co nám to vytvoří. Zatím se nám nic neděje nikde, nic nám nikde nesvítí. Máme to přes žárovku, máme tam 200 V a už by se něco dělo, takže já to stáhnu. Otočím si tišťák a budeme
budeme trošku měřit, jestli tady nebude něco podobného na té pojistce třeba, že? To jsou chytáčky, že? Tak, dobrá, stejnosměr, no a jdeme na to. Pustíme si tam 220 V, což je teď, 226 to může být. Změříme si ten kondík teda, na kondíku prd, tak si změříme hned ty diody, mínus a plus, a tam je taky prd. Takže ten samý případ, tady pojistka zase, jo, fláknutá. Takže vypínám a pajcuju, a tady bude úplně ten samý případ, jo. A není, člověče, není. Tady je chyba někde jinde. Tady to vypadá, že cestičky ještě existují, jo. Takže tady bude chyba jinde. Tady bude chyba někde jinde. No, tak jdeme na to ještě raz teda. Proč jsme nic nenaměřili, když jsme měřili? Jak jsme to měřili, že jsme nenaměřili? Takže zapínám terasky, hej, 226 V by mělo být zde, střídavých. A je tam co? Je tam prd. Takže zkusíme proti jednomu kontaktu. Nic. Zkusíme proti druhému kontaktu. Nic. Takže teďka si přehodím tenhle vodič a proti oběma nic. Tak na přívodu máme co? Prd. Takže na krokosvorkách máme co? 226 V. Takže tady je chyba. Jo, vy to nevidíte. Vy to nevidíte zase. Tady už nemám napětí, jo? Tady. Takže dál. Nemůže žádné být. Tady už je chyba na té svorkovnici. Takže já to musím vypnout. Vypnout a tady to lepší nějak narvat do toho. Já jsem říkal, že se mi to vůbec nelíbí. Tady ty svorkovnice posraté. Jakési svorky debilní. Tak zkusíme to takhle. Zkusíme to terasky, hej. Terasky, hej, obrátíme. Zapínám, 3, 2, 1, bum. A zářivka nám co? Plaší, tak vypnem žárovku. A je tam. A je tam. A je tam. Takže, jo, v pohodě. Vypnout. Zapnout. Jo, nastartuje nám to. Takže druhý tišťáček by byl, tady vrátíme ten nehořlavý materiál na tu pojistku, už tam nemám napětí, nebojte se ničeho, když tak by to švihlo mě, jo, a on se to nepřenášá obrazem, ty rany, já jsem se tam nějak uschytal, už tak vím, o čem mluvím, takže tak je to. Toto jsou pitomé svorky. Teď to s tam ještě vždycky vyndat. Taky problém. Problém dát, problém vyndat. To vymysleli borci náci, no. Zlaté šrubky ještě. Nejlepší byly ty čokoládky ještě z toho Pertinaxu takového. Z toho, jak se tomu říkalo, kurně, jak se z toho dělali kliky od dveří. To není Pertinax, to je kurně, teď to mám na jazyku, nemůžu si vzpomnět, ale vy víte určitě. Bakelit, z toho bakelitu. Tak ty bakelitové, jo, ty byly úplně nejlepší. Ty byly topové prostě. Jak je to tady? Jak je to tady? Který je zem? Zem je prostřední, takže dva krajní. To je zase svorka toto. To by se z toho jeden posral. Musím už být takový naprčený. To však sadívajte, však to je hrozné. To je katastrofa, ne? Do prčic. No, jak to dopadne. Nahoru to nepoletí a dole to najdem. Takže to tam nasáčkuju a uvidíme. A asi bude konec videa, protože už to bude určitě pekelně dlouhé video. Takže abyste někteří zase nehejtili, že to je dlouhé. Na časozběr byste zase neslyšeli, co hnětu, no. Nebo byste neřekli, ať tam nedávám zvuk, že vám to vadí, jak to tam ňuhňá. Takže nikdy člověk nevyhoví všem. To je pravda. Zapínám žárovku, zapínám přes žárovku. Žárovka svítí plný ceres, zářivka se ani nehne. Tak to není dobré znamení. Takže,
To vůbec není dobré znamení, to vypadá jako zkrat čistý někde. Úplně. Jakože čistý zkrat. Jo, to se ani nehně. Ani se nehně. No, takže já si tam dám napětí. Napětíčko třeba 220 V. Zhruba od oka přesně. Změřím si ten koďur, jestli na koďuru něco máme tady, který jsme měnili. A na něm je 17 V. Aha, takže to je chyba. To je chyba. Chyba lávky. Takže já to vypnu. Otočíme si to. A proč je tam 17 V? To mě nedává smysl. Tak, zapnu si to znova. A jdeme měřit, takže tu je jeden pol a tu je druhý pol. 18 V. Mhm. A střídavinka tam je správná. Když budu měřit zde a zde. 20 V. Aha. Takže střídavina je tam špatná. Tak někde se nám to potratilo. Potratí. Co tady? Tady je 20 V AC. A na vstupu, na svorkách, 20 V AC. Mhm. Takže to nám tam někde neto. Nefaščí, něco nám jde do zkratu. Něco nám jde do zkratu. Ale co? Že by dioda nějaká? Tady jsme diody neměřili na tom, co jsme vyndali ten kondík nafouklý hneď. Že by tak? Aha. Tak bacha na to, lidi. Chyba. Ne chyba lávky, ale Mareka chyba. Vidíte to? To mohl být krásný výbuch. Vidíte to tady? Vidíte tam to znamenko plus, jak tam má mínus toho kondenzátoru? To mohl být krásný výbuch, kdyby jsme to nechali jet. No, takže koďur je horký, Ogara. Ani se mu nedivím, že se zapotil. Musíme tam dát druhý. Pro jistotu. Takže to bylo ono. Ono to mělo tendenci fungovat, ale ne s mojí chybou. Kdo ví, jestli ten kondenzátor bude dobrý. Se opak změříme. Terazky, hej, na rychlovečku tam foukneme druhý. Ať to máme za sebou. Šup. Terazky už správně, hej. Takže polarita u elektrolytického kondenzátoru je docela důležitá, bych řekl. Takže, ale jak já říkám, my nejsme co? My nejsme roboti ani stroje. Takže prostě je to tak. Jsme omylní živočichové a já se zmýlil a dovedu si nasypat popel na hlavu. Zmýlil jsem se v nákresu autotransformátoru. Už mě to tam vyhejtilo 1000 lidí, jo? Nebo kolik, nevím, moc. Tak už jsem tam přidal radši obrázek, že ano, vím, že to je jinak a prostě v ten moment toho nadšení jsem to tam blbě nakreslil, jo? Ale funkce je všem dobře známá u toho autotransformátoru. Jak to funguje. Jo? Nemůže to jít vlastně na vstupu do zkratu úplně. Jo? Takže to je blbost. Jo? A je tam společný drát samozřejmě. Takže to jenom mimo mísu. Jdeme si to v rychlosti zapnout. Šup. Žárovka nám bliká, což znamená, že se nám to chce nabít. Jo? Takže já to zapnu bez žárovky. A vidíme co? Že nám to faščí. Takže vypínám a máme třetí funkční. Takže to by tak asi bylo. Video odstřihnu, protože už je hromada hodin a už budu muset vyfičet tady z pitevny. Už konec pitvání dneska. Takže já to vyndám. To je zas paráda. Zas si musím vzít jinou věc na to, abych to mohl vyndat, protože tu jsou pidi dírky. To je co kus, to originál. Opravdu. Člověk nadšený, jo, a teď tady ma to nejde skoro vůbec vyndat tady z těchto. Tam potřebujete něco úplně mega ostrého do toho zapichnout, abyste to vyndali ty dráty. Jinak to nejde většinu, takže super, no. Když u sebe nenosíte nic špičatého, tak nevím, jak to
jak to potom ti elektrikáři vyndávají. Jo, tady mě to dokonce nejde vyndat ani tak, takže je to divné. Je to divné. Musím to s tama dostat. Jakým způsobem, nevím, ale nějakým způsobem to s tama a je to venku. A je to pánko. A je to pánko. Terazky, hej, ako to bolo, tak toto bolo. Ne, tak toto bolo. Tak, a je to tam. Má ho tam, vidíte? Má ho tam. Dobrá, kdo jste dojeli až sem, na konec videa, takže oblikátně bastlete. Bastlením se nejvíc naučíte. To já vždycky říkám tady všetkým. A odběr. Odběr. Kdo nemá odběr, tak ať odebírá, co hrdlo ráčí. Může se klidně těma mojima videama předávkovat. Není to škodlivé. A bastlení zdar. A hlavně, ať se vám daří. Takže čus lidi u dalšího videjka.